Dobrý den, dámy a páni, kteří se na nás díváte. Kongres Svobodného hlasu je opět tady a já zde mám nádherného hosta, Davida Matáska. Děkuji za nádherného, děkuji za pozvání. Kterého tuším netřeba představovat, ale přesto představím. To když jsou tací, kteří nevědí, tak já znám Davida Matáska jako herce a taky jako vespistu. Nic víc o něm nevím, je něco, co bys chtěl k tomu přidat? Tatínek. Ano, tatínek. Nevím, to musí děti posoudit, jaký jsem tatínek, ale tatínek, hrdý a to je asi všechno. To docela stačí. Hele, a ty jsi hercem od jak živa? Nedělal jsi nic předtím? Ne. Ne. Já jsem v 15 letech se rozhodl a šel jsem na konzervatoř a bylo to. Všichni moji kamarádi říkají, jak ty můžeš dělat herci, když jsi takový jakoby stydlý. Jsi introvertní? No, ano. Jo, já znám mnoho introvertních lidí, kteří vystupují, jo? To je dobře, že jsi, nebo to je dobře, že to říkáš, tak. Protože introverti se určitě dívají. Proto mám jako problém třeba vystupovat za sebe, jako třeba dneska, takže když budu trošku blábolit, tak mě omluvte, taky mám trému. Ale potom, když člověk vystupuje jako profesionál nebo v nějakém prostě tom vystoupení, tak tam můžu být za někoho jiného a můžu si tam dovolit věci, které bych si třeba já jako David úplně nedovolil. Aha. A co tě tebe jako Davida odvážilo si dovolovat, když se tě třeba někdo ptá, tebe jako Davida, jako třeba já? No, protože si myslím, že je dobrý, jsou to žádný kouzla a čáry, ale je dobrý se třeba o ně podělit. Tak jsem si říkal, že ne, že bych byl nějaký pedagog, to nemám buňky, ale podělit se o to bych mohl. Máš bohaté zkušenosti, ne? Co se týče k našemu tématu, jo? Naše téma je řeč a hlas. A my jsme na Shakespearovských slavnostech teď spolu zažili situaci, kdy hodně pršelo, hodně dlouho a přestala fungovat veškerá elektřina. Podpůrná technika. Museli jsme jet takzvaně unplugged. A jeli jsme unplugged a tam je hodně lidí, to tak 600 lidí, to kolik se je? Asi tak. Spousta lidí a maličký pódium. A je potřeba ten hlas nést a pracovat s ním tak, aby ho slyšeli nejenom ty vepředu, ale i ty vzadu. A to těžký na tom asi je, jak neurvat hlavy těm vepředu, ne? A být pro ty vepředu být ještě trošku snesitelný, nepřepálený a zároveň dostatečně zřetelný pro ty vzadu, no. Protože to je rozdíl třeba 40 metrů, bych řekl. No, to je sakra rozdíl. Co ti pomáhá k této znělosti, jak s tím pracuješ? Je to tady vepředu, takže že ta pusa to dělá, že to jsou ty mluvidla, které nezapomínají na koncovky. To je strašně důležitý, protože ano, koncovky, ano, prst, protože to může být i prst a to je něco přece docela hezčího. Takže na tyhle koncovky je důležitý dbát a vykusovat to, ani ne třeba řvát, protože vlastně v síle hlasu to není. Jsou frajeři, kteří umějí šeptat na takovouhle vzdálenost. A vykusovat to, můžeš to nějak ještě vysvětlit? Co to vykusovat, no, dát si to jakoby dopředu a moc se na to nesoustředit, protože to potom je to vlastně součást nějakého řemesla, který si člověk osvojí a stane se mu denním chlebíčkem a může s ním potom jednat svobodně. A takže je to vlastně myslet na tu hodnotu těch písmenek jednotlivých, které tam jsou, a potom i na dílku, na čas, ve kterém tečou ty písmenka. Protože někteří lidé mají tendenci drmolit. Velmi rychle. A to potom nedáváme vlastně těm lidem moc šanci se v tom orientovat. Lidský mozek má tu tendenci si některé věci domyslet, ale když je těch věcí, které si musí domyslet hodně, tak se ztratí. Ano, a vzniká nedorozumění i normálně mezi lidmi, nejenom na té scéně. Dobré, takže vykusovat, soustředit se na jednotlivá písmenka, nechat to téct, dát tomu čas, nespěchat. A co teda s tím šepotem? To je namáhavá disciplína. Myslím si, že
že foniatři dokonce neradí nás slyšejí šeptat, protože říkají, že ty hlasivky jsou namáhanější, i když neznějí, jsou namáhanější tím proudem toho vzduchu víc, než když mluvíme normálně lidsky na hlas. No a jak to teda vydrží dlouho? To nevím. Když máš nějaký jako šeptavý role a v divadle, nevím, jestli jsem takovou někdy šeptavou roli měl. Máš spíš takový ty silný role. Spíš ty silný role, no. Taky hraju většinou ve velkých divadlech a taky jsem ale hrál v malinkých divadlech, ale takový to šeptání je to namáhavý, no. Musí člověk zvolit nějaký kompromis. Takže otázka k tomu, věnuješ se nějak, pečuješ nějak o svůj hlas? Že chráníš ho nějak, nebo to jen tak jako, že se to děje a je to furt dobrý? Já mám kliku, já mám jakoby fond vlastně zdravý a měl jsem asi 2krát v životě problémy, že jsem musel jít fakt na foniatrii a bylo to aktuální a bylo to dokonce jakoby docela dramatický, protože jsem večer samozřejmě hrál. A je to úplně to nejhorší, co vás může jako interpreta potkat, když nemáte zdravý hlas. Máte omezený prostředky, je to jako, když to přirovnám, jako kdyby šel někdo běhat a měl utržený sval, prostě to je nesmysl, to prostě nejde. Pohybujete se na nějakých 3 tónech, vejš vám to vypadne, níž se ztratíte úplně, prostě je to hrozně omezení. Ten hlas, ať si to třeba neuvědomujeme, tak je hrozně důležitý a výrazový prostředek. No tak no, takže žádná speciální péče se neděje. Mám rád Vincentku. Když se něco děje, tak miluji Vincentku. Mám rád slaný minerálky a Vincentka je slaná, skvělá. Vincentka je záchrana. Pijte Vincentku. Tak já jsem teď měla nějakou myšlenku, ke které jsem se chtěla ubrat a teď jsem ji úplně po cestě ztratila. Protože jsme se na té Vincentce hezky shodli. Ale vím, melodičnost hlasu. Já totiž v té roli, ve které jsem Davida poznala, to byla role krále, kde on takhle chodí nahoru a dolů. A chtěla jsem se zeptat, jak se do toho člověk vpraví, aby mu to nepřipadalo nepřirozený. No, protože to ses musel taky nějak asi naučit. To je asi o míře nějaký stylizace. Přece samozřejmě jsou jednotlivý typy lidských, takový ty extroverti nebo lidi, kteří využívají toho intonačního rally, tak v plný šíři, ale tady to je taková určitá jakoby stylizace. Hraju chlápka, který je starý a nemocnej, ale býval to mocnej sekáč a pořád si myslí, že to zvládá, ale už mu dejchají na záda jiný vlčáci, takže on je vlastně, už nemá jiný prostředky než ten hlas a než ty keci svoje. To znamená, že on musí vlastně furt špolit ty svaly, ale hlasem, že jo? Protože už fyzicky na to nemá. Takže je takový jakože hustý a tak nahoru dolů, no. Já si vůbec jako myslím, že tohleto právě nahoru dolů je něco, co odlišuje tu profesionální řeč, tu řemeslnou, tu hereckou, od té běžný. A že to je těžký jakoby do toho vůbec vstoupit a začít se to učit, ale je to super na přitažení pozornosti. Přesně tak, protože jsou různé možnosti, jak přitáhnout nebo jak zdůraznit určitý slovo ve větě. Takže to jsou buď, že se řekne víc nahlas, nebo že se před ním dá drobná cézura, anebo že se malinko intonačně vypíchne. A to jsou právě takovýhle jako finesy, které se doporučují číst si nahlas. Pohádky, novinové články, pokud nejsou úplně dementní, nebo i knížku, kterou máte rádi. Vemte si jeden odstavec a třeba si ho víckrát za sebou přečtěte a uvidíte, co ten hlas dělá. Zkuste si ho přečíst jako někdo jiný. Zkuste si ho přečíst jako dítě. Zkuste si ho přečíst rychle, pomalu, různýma způsobama a zjistíte, jaký netušený možnosti máte. Co všechno ten váš hlas jako dokáže a jaká s tím je zábava vlastně taky. A když chcete dětem, tak potom to je zábava i pro ty děti. Že ano, čtete, jsem chtěla říct. Čtěte. Ano, čtěte dětem. A pamatuješ si někoho, kdo tě tohleto učil a vysvětlil ti to tak, že ti to přestalo připadat jako umělý? Dělat tyhle ty přeskoky? My jsme měli hrozně přísný kantory na konzervatoři. Paní profesorka Helena Rejšková, lehká,
ta nás na novinových článkách dusila 2 roky. A jsme si mysleli, že budeme dělat umění a že budeme nějaký emoce a ona nás mučila novinovými článkama. Zaprvé nám strašně vycvičila paměť, protože jsme se museli na každou hodinu naučit jiný článek, já nevím, takhle dlouhý. A potom je to výborná škola, protože i nudný, debilní článek se dá přečíst tak, že třeba ironicky, ale můžete s ním něco udělat. Takže to byla ta strašidelná škola, kterou jsme tam dostali. Dneska jí za to moc děkuju. A potom, nesmím zapomenout, doktorka Zdenka Pálková, největší prostě šajba tady přes interpretaci českého jazyka. Dlouho vedla na Fildě prostě tu katedru. Tak tam máme to štěstí, že v Národním máme jako poradkyni fonetickou a ta mě teda řekla tolik zásadních věcí, ta zachránila tolik představení, takže tímto jí zdravím a dám velkou poctu a mám to štěstí, že se s ní vydám dál. Něco si pamatuješ z těch tolik věcí, něco, co ti jako zůstalo, že to je ta věta? Všechno, co jsem teďko tady řekl, tak to je vlastně od ní. Já jsem nic nevymyslel. To všechno přebírám od ní, ona je, opravdu je skvělá. Každopádně je to trénink, jo? To, co jsem chtěla říct, jako se s tím jsme člověk jako nenarodí. Ne. Ale Covid nás doběh, takže jsme zjistili, co to je trénink a přestat trénovat. Aha. A jaký to bylo pak po návratu? Hrozný. Měl jsem pocit, že zaprvé jsem měl jakoby zábrany, strach jsem měl, že to nezvládnu, že ten hlas je slabý, že jsem nemocnej, to jsem si pořád myslel a to nejsem vůbec hypochondr, vůbec. Ale nevím, ten každodenní cvik, prostě měl jsem pocit, že jsme trošku zakrněli, nebo já jsem trošku ten pocit měl. Ten cvik dělá prostě pocit toho, že řemeslně to mám jako nachystaný, takže jsem se připravil nejlíp, jak můžu, jsem profík a teď už prostě děj se vůle boží, ale když tohleto člověk ztratí, tak nemá vůbec jako ty opory, že potom jsou přijít, je to těžký hodně cvičit. Takže se to cvičí, tak, cvičí se to jako normální posilovna. Jo, je to sice malinký, ale svalík. Malinký, ale svalík. A to všechno okolo jsou zase svaly, takže nějaká biometrie tam prostě je, k tomu té interakci dochází a musí se to jako sladit a se cvičit. Klidně se napiju. Jo, já se napiju. Tak, ještě jsem se chtěla zeptat, teď jsi spokojený se svým hlasem, jaký máš vztah ke svému hlasu? Ne, nic moc. Určitě se nerad slyším. Nerad se slyšíš? Já se dokonce i nerad vidím, ale teď se bavíme o hlasu. Takže když je to vždycky šok, když slyším nějakou audioknihu nebo nějaký rozhlasový pořad, kde jsem vystoupil. Zaprvé se nejdřív nemůžu poznat, pak si vzpomenu, že jsem to vlastně točil já a je to hrozný, Ale je to, nevím, možná je to spíš psychická porucha, než vztah nějaký k hlasu. Ale jinak, jak jsme o tom mluvili, tak ten hlas vlastně se jako o něj pečuju, nebo snažím se o něj starat, protože vím, že když je nemocný ten hlas, tak to není dobré, jak už jsme o tom tady mluvili. Tak je dobrá taky příprava před představením nebo před jakýmkoliv vystoupením profesním. Vlastně je to jako motor, trošku ho zahřát. Jako. Každý používá trochu jiné metody. Co jsou tvoje? Ty moje je takový jako bručení, takový jako on. Tím se jakoby najdete hezky, kde vám to tady jako to bručí, zejména chlapi jsou na to pyšní, když jim to hezky učí. Ale pak je dobrý nezapomenout na to, co máme tady, ten trojúhelník smrtící. Najít si i to místo tam a já mám takový docela že když ty hlasivky trošku tím bručením jako ohřeju, tak udělám takový ale úplně to tady nemůžu dělat, ale úplně se prostě jako, je to fakt rána. No, přesně, tak to je ono. A když to uděláte 5krát za sebou, někde, kde to můžete udělat, tak zjistíte, že vlastně tady to jako úplně, vás to bouchne úplně až sem. A to je to správné místo, to jste ho našli. To je super, vidíš, to jsem neznala, tohleto střílení. Moc pěkný, tak já jsem taková drzá, tak já i střílím i v kavárně, kde my tady jsme, jako a David je takový jemný a tichý a tak se vyvážíme. Tak pou a bručení, to já mám taky ráda, to dělá hrozně dobře těm hlasivkám. Nahoru dolů, skopečte do kopečka. Kam všude můžete. To si zkuste, jo.
No tak super, díky, to je spousta jako skvělých typů. Tak ještě takový jeden, jo, jako introverta tady klidného a tichého a jemného, tady i v té kavárně. Se tě chci zeptat, co děláš s tou trémou? Tréma je hrozná věc. Vyskytuje se, pořád je pořád stejně něco znát. Záleží, jak moc vám na tom projektu záleží. Zrovna přijde máma nebo děti, to já úplně jsem vyřízený. A nebo lidi, na kterých mi záleží. A když je to samozřejmě postupem reprízování, když máte tu šanci, že to můžete reprízovat a opakovat, tak ta tréma se změní v takovou jakoby předstartovní lehkou horečku. Už to není taková lehká nervozita, která je vlastně zdravá, ale taková ta svazující tréma, kdy máte pocit, že nemůžete nic, kdy nevíte ani, jak se jmenujete vy, nebo co v té hře, nebo co v tom textu máte říkat, nebo zpívat. Tak je dobrý dejchat. Protože zjistíte, že dejcháte jenom povrchně, že děláte a to je špatně. Normálně do břicha, uvolněte se, vyvalte to břicho. A ono to nejde, ale já když mám tu velkou trému, tak tohle všechno tady vepředu mám jako zavřený úplně. A vůbec se do toho břicha nedá. Mentálně se odpojíte úplně od toho, běžte ven. A třeba rychlou chůzí běžte 20 minut. A najednou zjistíte, že vám ty ramena trošku jako spadly, otevřeli jste se, protože musíte dejchat, jinak jste upadli, udušení. A ten kyslík je hrozně dobrý pro mozek. Kyslík je důležitý. No a třeba nějak mentálně se naučit s tím strachem pracovat, protože je to přirozený. Bez trémy bychom se nikam nedostali. Tréma je kámoš. A dá se s ní jako zacházet, jo? Mám bohaté zkušenosti, jak když jsem zvracela před představeníma a dneska vlastně dělám jako pár věcí, které mi pomůžou instantně. To dýchání mezi ně rozhodně patří, ale když jsem v té řeči, to mě nenapadlo to jít nejdřív jako rozchodit. Já to prostě jenom jakoby prodlužuju postupně z toho úplně maličkého do jenom o malej kousek, no. Vlastně pro sebe. Ale to je super tip s tím chozením, který zkouším příště si jít poprocházet trošku rychle. Tak, na co jsem se ještě nezeptala a měla jsem se na to zeptat. Je něco, co by se chtěl ještě k hlasu říct někomu, kdo má k němu třeba problematický vztah a přesto ho potřebuje používat a má nějaké myšlenky, které chce sdělovat světu. Nebo něco dělá, co je zajímavý. Nevím. Myslíte na to, že se to odehrává v nějakém čase? Už jsme tady o tom mluvili, že to slovo je vlastně nějaká úsečka a musíte dát to. Tak i to vaše konání, i to vaše jednání, i ta prezentace probíhá v nějakém čase. Tak je dobrý si to uvědomit, nepředjímat nic, zároveň se nevracet k chybám, jet v tu chvíli, je to jako když ladíte rádio a na té škále jede ta věc, nebo jede ta linka, co zaznamenává naše životní funkce. Tak je to vlastně nepřetržitý tok a v tom se odehrávají ty věci. Jo, i ta pauza má nějakou dílku a potom i to promluva. Teď to vypadá, že mám rád nějaký pomalý ne, já taky mám rád rychlost, taky někdy je to potřeba, ale pořád to běží v nějakém čase. Dobře, děkuju. Taky děkuju. Děkuju za rozhovor. Děkuji. Vám přeju mnoho smělosti jako Davidovi, který vystupuje už dlouho, přestože je introvert. Od 15 let, tyjo, takže to je jako značný výkon. Gratuluji, jste dostal daleko na té jízdě. A mějte se krásně a ať vám to mluví a zpívá. Hodně štěstí. Čau. Ahoj.